Ahoj a vítejte u další epizody ze hry House Flipper. Ha, podívejte, to je start, co? Naše pěkná office, jak to vypadá. Podíváme se na to. A mimochodem, psali jste dobrý tip, že prej dobrý obrázky se dělají někde tady přes nějakou tu galerii, přístrojový vybavení. A takže to zkusíme hned. Byla uložena. Otevřít v galerii, výborně. A výška, tak to je super. Super. Pořizovací cena, wow. Tak to je super. Takže takhle to funguje, to jsem vůbec nevěděl, že můžete tady dělat obrázky. Každopádně takovouhle, to si necháme, to je prostě fotka našeho prvního ofisu. Dobře udělanýho, ty měl jsem udělat fotku kanceláře ještě předtím, než jsme se o ní takhle hezky postarali. Ne, když to byl jenom ošklivý barák, šek, dívej. No to nevadí. Tak, každopádně, teďko teda podíváme se, ukáž. Ahoj a vítejte u další epizody ze hry House Flipper. Jak vidíte, koupili jsme bunkr strýčka Standy, bláznivý Standa, všichni ho znáte. Tak jsme koněm koupili barák, který má v sobě bunkr. A jak vidíte, vlevo máme hned tři zájemce, když se na ně podíváme, je to ten samostatný vlk, nebo osamělej vlk, Ted Arone a Mary Kolkovsky. OK, Marie. Jaderný výbuchu, jasný, po nejméně 6 měsíců. Ten je připravený na zombiky. A tady ten vojenský taktik bývalej, super. Ale žádný informace bohužel u nich nemáme. Takže nevím, co se jim líbí, co se jim nelíbí. Je to náš víceméně... Je to náš první dům s bunkrem? Možná jo. Máme dovednostní bod, takže hned jdeme... Ukaž. Úklid. Perfektní. Úklid je rychlejší. Na úklid už je takhle dost rychlej, to je v pohodě. Možná dalekosáhlej mob bychom mohli dát, anebo spíš, jak vidíme ty nečistoty na mapě, to bude lepší, myslím. Tak, dobrý, takže jdeme na to. Vezmeme si prodej předmětů a jdeme dovnitř. Tady už jsem trošku byl, teda já jsem taky začal natáčet a pak jsem si uvědomil, že natáčím bez zvuku. No ale podívejte se na to, fuj, to je hnus. Tady jsem to malinko uklidil, ale je tu spousta švábů, takže vyluxovat, pojďte sem vy syčáci. Ajaj, fuj. Vyprazňovat tady ten lux, teda opravdu nechci. Tak, pojď sem. A ty tady, ještě nějaký tady máme? Ne. Tak, tady to už je vyčištěný, super. Prodáme, to vypadá dobře, jde to vyčistit jenom. Ty pěkná knihovna docela. Tak tu vyhazovat nebudem, tu tady necháme. Tak, ukaž, tohle si to vyčistí, vyhodíme, tady ta komoda je taky dobrá. No a vyčistíme zbytek v té místnosti, takže mop, super, tak, perfektní. Hele, pěkný stůl docela i, to taky nebudu prodávat teďko. Vyčistíme tady okna, ukáž, parapet, co tamhle, tam to bylo špinavý, super. Vypadá to na mapě, že už tady nic špinavého není, takže spíš jenom tady ten roh teďko, pěkně, hotový, ukáž. Uděláme napřed ty stropy, si myslím. Perfektní, teď se budeme věnovat na zemi zase. Tak, tady to vypadá, že... Ukáž, jo, všechno jsme tam vyčistili. Fuj, zase slyším šváby. No to je hrozný, tyjo. Není to nějaký update, ale takhle ty pomlácený zdi, tyjo. Tak tady, no jo. Fuj. Takováhle koupelna, fuj, tady bych se teda sprchovat opravdu nechtěl. Tak, pojďte chlapci, pojďte všichni k tátovi. Tak, nevynecháváme. Všichni držíme se pohromadě. Všichni do luxu. Tak, do vysavače. Jedem. Další. A vypadá to, že tady už všechno taky je hotový. Tak jo, tohle z toho ukáž. Jako budeme to jenom prodávat, zkusíme to umejt, ale nejsem si jistý, jestli tohle to půjde umejt. Tohle nepůjde. Koš, teda, tohle to jde umejt. Tohle taky jde umejt, to bychom možná mohli nechat i takovýhle ten sprcháč tady. A tohle bohužel, to prostě už je moc, takže to prodáme. Tak, ukáž v okno. Rámy takhle teda v okna. Co, střecha, ještě tady něco je, super. Tak, už tady nic není, podle mapy. Takže tohle je hotový. Umejeme rovnou to v okno. Tak, stáhneme to pod sem, super. Tak, parádička. No a mohli bychom... Jo, tady, no tady odsud prodáme všechno, ten nábytek je tady hrozný veškerý.
Tak, kobere, ukáž to, co pojď sem zajít, tyjo, nějaký bedny stoletý. A jak jsou na tom naše zásuvky? Ty jsou tady v pohodě, perfektní. Tak, jenom to zase tady umyjeme, takhle všude, podlahy, dobrý. Tady hádám, že jenom parapet je, možná něco na tom, na okně, dobrý. Další parapety, ukáž, v okno, rámy všude, umyjeme. A co dál tady? A, tady, na stropě. A tady, perfektní. Ale vypadá to, že když se koukám na tu mapu, tyjo, tak mi to úplně přijde. Jako bychom to i za tou zdí čistili. Taky že jo. Tak, super. Takže tady ta místnost už je taky čistá. A tuhle tu, ukáž, tohle prodáme. Tohle prodáme, tady necháme tyhle ty dvě věci, jasně. No a podíváme se sendle. Bedny vyhážeme. Prodat, tyjo, fuj. A všechno tady odsud vyházet. Tak, perfektní. Tenhle stoleček taky. Tohle světlo je docela dobrý, to tu nechám. A jdeme teda uklidit. Ukaž. Tady máme rovnou, OK. V okno takhle nahoře u okna, pod stropem, super. Parapety. Víceméně to jsou hlavně parapety, tady koukám. A trošku na té podlaze. A je to. Tak, tady ta místnost je taky hotová, perfektní. Teďko teda půjdeme se podívat dolů. OK. Stropy tamhle, super. Tak, to by bylo. A tady ukáž sklepíšky, tyjo, jaderný bunkr. Wow. Takhle schovaný za dveřma, jo. No, uvidíme, co tam bude teda. Tady ty police tady necháme, ale. Akorát ten bordel vysypeme, ukáž. Není tady něco ještě? Není, super. Tak, pojď sem. Super. A tyhle ty do bunkru se hodí, takže ty dávat nikam nebudu. Tady ukáž, spíš to vytřeme tady. Perfektní. A teďko tam přesuneme. Wow, super, je to tady pěkně čistý už. A tady ten nábytek přesuneme teďko. A dáme si takhle ukáž ke zdi. Perfektní. A takhle možná taky ke zdi. Může ještě kousek tomu? Můžeme. Super. A tohle to můžeme teda posunout ještě trošku dál. Tak, pojď. Super. Tak, tohle to by bylo. Máte nějaký ty zářivky? Ukaž, jo. Co je tohle? A, to je na světla. Aha, ty zářivky jenom. Ne, na dveře. Wow. Wow, podívejte na to, tyjo. Kam až to jde, takových dveří tady. Tak jo, tady všechno tohle prodáme. Tohle se taky prodám. Tyjo. O, to jsme možná mohli nechat, ale tuhle stůlinku samozřejmě dáme pryč, to je hrozná. Co máme tady? Wow, koupelnu. Uděláme hezčí koupelnu. Tohle postele, tyhle, ty tady bychom mohli nechat. Spíš jenom ukážu, kde dáme ten bordel. A tady je takhle kryt, tyjo, perfektní. Tak, jdeme zase dolů. Světla tady žádný nejsou, OK. Mohli bychom... Jo, takhle, ale my se tam nedostaneme tudy. A super, zavřel jsem to, když jsem padal. Tak, a tohle to teda tady vytřeme. Takže ukáž, tamhle se podíváme, perfektní. Takhle vytřít všude okolo, dobře. A tady, jo, tak, perfektní. Tyhle se teda rovnou dáme tuto tu postel sem. Ukáž, tak, perfektní. To sami uděláme s touhle postelí. Já nevím, jestli by to šlo, jo, jde to ještě víc ke zdi. O jeden kousek. Tak ji tam trošku dál posuneme, perfektozo. Tady necháme takhle ty postele. Tohle teda zavřu. A můžeme tady vyčistit ten náš bunkr, ukáž. Umojeme to tady dole, připravíme to, aby člověk tady mohl přežít, ne se mít umřít a dohnít v té špíně. Tak, a teď tady ta koupelna, ty je hrozná. Hrozná, hororová koupelna. Fuj. Takhle, tak bude zatuchlý, takový vlhkost všude, nevětraný. To je jasný. Tak, ukáž, tohle si to prodáme. Perfektní.
A dáme sem novej. Tak, tady všechno vypadá čistý, super. Stěny necháme takhle, jak jsou, samozřejmě. Hele, tady máme špínu. Ta nám na mapě neukazovala. No jo, vlastně my to nemáme ještě doplna vylepšený, takže ono nám to nebude ukazovat tu špínu všude. Ale myslím, že takhle to bude stačit, super. A tady teda uděláme kuchyňskou linku. Ale napřed než něco takového uděláme, tak půjdeme sem nahoru a zrenovujeme ten vnitřek toho baráku. Takže tohle to zavřeme a začneme možná tady s ložnicí. OK, začneme s ložnicí. Dáme sem nějakou pěknou barvu, mohli bychom sem dát barvy. A limetka třeba. Vím, že to není zrovna pěkná barva, teda aspoň mně se moc nelíbí. Ale jelikož to jsou takovýhle blázni tady, co tu budou chtít přežít, tak jim dám všechno takový zelený. Pak já nevím, mohli bychom to udělat hnědý, tak nějaký ty části tyjo, ty malby. A to z toho důvodu, že to prostě jsou tady blázni s bunkrem, no, maskovaný všechno. Tak, super. Aby jsme se jednou ale nejdivili, tyjo, říkáme blázni s bunkrem, no ale nakonec, aby jsme tyjo neškemrali, aby jsme k ním mohli zalíst. Tak. Super. A ještě takhle, perfektní. Pěkně, tyjo, celou stěnu. Na dvě namočení, tyjo. Tak, pojď sem. Doděláme zbytek tady u okna. Celá stěna bude hotová. A možná bychom mohli i něco pro změnu udělat hnědě, tyjo. Prostě jak je to pořádně maskovaný. Tak, pojď. Super. A máme dovednost, perfektní, můžeme teda malování, a malování je rychlejší, tohle z toho dvě stěny najednou, super, takhle to uděláme, budeme malovat dvě stěny najednou, a ukáž, hned to jde rychlejš, tyjo, super, těším se na další vylepšení, budeme malovat tři stěny najednou, pak čtyři, to bude prostě samo. Vystačila celá barva na jedna barva na celý pokoj, jsem chtěl říct, tak to je super. Tak, prodáme tenhle ten zbytek, ukáž, tyhle ty dveře zavřu. A když se na to podíváme, co bych chtěl tady. Tady, ukáž, co je tohle, to jsou dveře ven, OK. No dveře ven, budeme potřebovat teda, tady bude kuchyň teda s jídelnou, říkáte. Tady by mohla být pracovna, jedna ložnice bude stačit. Hele, uvidíme, co bude. Uvidíme, co tam uděláme, teďko zatím budeme malovat. Ještě nechám to všechno náhodě. Tak, ukáž. A teďko, třetí od zhora, a zase zelenou, jo? Ne, to ne. Tak, třeba číslo 37. Takže to je 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. 36, 37, takováhle barva, vybledlej citron, dobře, tak vybledlej citron tady budeme dělat. A pak další číslo bude třeba 16 na další místnost. Co se děje? Oh, musíme udělat ty vomítky, jasně. Opravit tu stěnu, to nejde jenom zamalovat, to je jasný. Tak, super, pojď sem. Budeme muset koupit sádru, teda sádrovat. Sádrování zatím nám jde pomalu trošku. A to je v pohodě. Tak super, takže tady to je domalovaný, teďko si budeme muset koupit sádru, tu máme tady dole. Ta je trošku otravná sádra, protože s tou nám to teď bude pěkně pomalu. Ukaž, pojď sem. Tak. Ukaž, super, pěkně tyjo. A vypadá to, že to už je hotový teda. Tak ono to jde rychlejš, než jsem čekal, opravdu že jo. Tak, ukáž. A zase jedna barva nám vystačí na celou místnost, což je perfektní. Tak, super. A tady kousek poslední zbytek, perfektní. Jo, tady jsme neumyli okna, takže ukáž, ty umyjeme teďko. A ať máme všechny okna, vždycky když tu místnost mám hotovou, tak ať opravdu potom stačí tam jenom vybavit. Ukáž, ať tam stačí jenom vybavit nábytek potom.
Takhle, super. Tak, ještě jedno. Koupíme se rovnou i topení, než se vrhneme do další místnosti vždycky. A pak se rozhodneme, co kde bude nábytkem. Možná tady budu i tu skinu, co se stalo? Možná tady nakonec budu i tu skinu bourat, jo, aby to byla jakoby otevřená místnost s koupelnou, nebo aspoň dveře, že bych dal pryč, to ještě uvidím. Tak, každopádně otevřeme okna. Tak to tady větrák, nás nebolí hlava z té nový barvy tady. A koupíme sem všechno, radiátor, super. Pojď sem. A dáme ho sem. Zásuvky jsou tady hotové, takže opravdu tady nám chybí pouze vybavení. Co je tady zásuvka? V pohodě, v pohodě, v pohodě. Dobře, tak jo. Zavřeme, to sami uděláme tady. Takže umejeme ty okna. Jo, a ještě podlaha nám tam chybí vlastně. Podívat se na podlahu jsem zapomněl, jestli je dobrá nebo ne. Jsem si tak nějak nevšim. Tak, pojď sem. Perfektní, perfektní. Sice nemoc efektivní, ale... No tak. Je to hotový. Tak. Co ty podlahy? Tady jsou teda tyhle ty hrozný, jasný. Takže podlahu sem dáme určitě lepší. Máme tady podlahový dlaždice, podlahový krytiny. Dáme sem hnědou podlahu. Tak, odsud. Super, tady je. Jo, můžeme jí dát. Až sem, perfektní. A tady odsud. Semhle a tady u těch dveří taky necháme takhle, super. A tady dáme modrý koberec. Já nejsem zastánce koberců, koberce celkově nemám rád. Ale do téhle místnosti ho dáme, protože prostě, proč ne? Proč ne, budeme se dávat různé věci. Tak, uvidíme prostě, co z toho vznikne. Tak, barvu, tuhle sádru dám pryč. A jediný, co nám tady ještě chybí, tak je topení. Takže ukáž, pojď sem. Super. Nainstalujeme to. Tak, pěkně. Otevřít, jop. A tahle místnost je hotová. Teď se teda postaráme o tuhle tu, jakoby, kuchyni. Tak, dám si nějakou barvu. Říkal jsem 16 barva. Tak, ukažte. 3, 6, 9, 15, 16, šedá. Hele, co? Má tady bunkr, prostě. Je to takový podivín. Ten, co si to bude kupovat. Takže klidně. Proč ne? Tak, to je venku pěkná bouřka. Doufám, že to neslyšíte v tom videu, tyjo. Hřmí to jak blázen. Doufám, že mi půjde internet, jo. Tak. Bylo by blbý, kdyby to praštilo někam zrovna. Nebo elektrika, tyjo. Tak, ukáž. Perfektní. Tyjo, jde to rychle s tím malováním, super. Tak, ukáž. Tyjo, to bylo nějaký super rychlý, co to bylo? Tak, pojď sem. Je to vymalovaný šedivě. Adamsovic rodina by se sem mohla nastěhovat. Tady si koupíme zase další teda sádru, kterou máme. Tady ukáž. Sádra, super. Ukáž, zaděláme tohle. A. Pěkně. A tamhle to mi taky nešlo vymalovat. Tak podíváme se, jestli tam musím něco dělat s tou stěnou. Ne, nevypadá to. Tak, vezmeme si zpátky barvu. Já přemýšlím, že bych tohle nechal, to vůbec nevypadá špatně, možná nechat to bílý, tu stěnu. Místo toho, abych ji maloval šedivě, ale ne. Uděláme to takhle. Tak, pojď sem, super. A prosím, barvo, vystač, vypadá to ale, že vystačí. Tak, super, to možná už vystačí i na tohle namočení poslední, co jsme si udělali. Tak, pěkně, dobře, tak to nevystačí. Oh. No, tak jsem zvědavý teda. Tak to nevystačilo. Takže budeme muset koupit ještě jednu barvu. Dáme ji sem, která to byla 16 a to byla šedá. Tak, super. Čištění ne, barvu. Tak, doplnej, super.
Doufám, že tady teda nic nechybí, vypadá to, že ne. No a tohle si to teda můžu prodat. Tak, i tu sádru prodáme, vždycky si koupím novou do další místnosti, tohle vyhodíme a koupíme si dvě topení. Tady ten stůl vyhodím teda, ten se mi nelíbí. A zásuvky vypadají, že jsou na tom v pohodě. Podívám se, hele, tamhle jedna zásuvka, super, tohle dáme na stranu, tohle dáme na stranu, super. Takže zásuvky jsou tady v pohodě. A dáme si sem radiátor, takhle dáme ho sendle, dáme ještě jeden radiátor a můžeme instalovat. Škoda, že si nemůžeme najímat zaměstnance nějaký, aby jsme jim prostě dali, co mají udělat, že třeba oni budou montovat topení a aby jsme se nemuseli už zabavovat takovýhlema věcma, který jsme tak dělali na začátku hry. Každopádně, dobře. Tak, tohle by bylo hotové. A okna, jo, okna a podlahu. A můžeme se dát postupně do vybavování, hádám. Protože jako ten bunkr, ten budeme jenom vybavovat. Tam malovat nebudeme, to necháme prostě takhle kamenný, jak to je. Přeci jenom je to bunkr. A není to pětihvězdičkový hotel. Tak, a to působí tak nějak spartánsky. Tak, super. Máte další okna? Ne, všechno je to umytý. Ou, počkej. OK, otevřeme, to už jsem umyl 3 okna, jo. Ha, ani jsem si nevšiml. Tak rychle to myju, že sám ani si toho nevšímám. Tak, no a teďka sem postavíme teda nějakou tu linku. Dáme, ukáž tuhle zpátky tady, jak byla. Super. Tuhle tu nesmysl dáme sem. Jo, popravdě nejsem z toho celý nadšený tady. No, uvidíme. Ukaž to tady máte za kuchyně. Tak si nejsem vůbec jistý, co to je za kuchyně. No, mohli bychom sem dát, ale mohli bychom sem dát. Počkej, když jsem dát takhle, jak je to velký. Ty jo, neříkejte mi, ukáž. No, kvůli tomu topení to se sem nevejde, asi hádám. Tak, ukáž, zkusíme to. Dáme tyhle věci pryč. Tak. A jo, je tam mezera za kým. Tak to je smůla. Takže tuhle linku určitě prodám. Podíváme se na další linky, co tady jsou. Tady to vypadá, tyjo, že by byla lepší. A jaký máme teda? Šula. Mramor. Hnědý buk, šedý mramor. Šedý mramor, to by se mohli nechat, jo. Čela, ocel. Tmavé dřevo, africká hruška. Týk. Bílá, to moc jako bílá nevypadá. A mosazní madla, ok, zkusíme. Tak to se sem taky nevejde, stejný, ještě je docela horší. Tak, možná ta rohová se tam prostě vůbec nevejde, nakonec, nikam. Což by byla docela škoda. A nakonec bychom to teda museli postavit takhle jednotlivě. Bílá barvy, hele, mi se líbí prostě ta oranžová. A ta zelená, šedivá. Tyjo, oranžová ze šedou takhle. Ukáž, vejde se sem ten sporák? Vejde, i lednička se tam vejde, jo. Teď je otázka, co sem dám na tuhle stěnu. Možná ledničku bych mohl dát semhle takhle. Super, k tomu vypínači. A zbytek tady udělat linku. Jo, to bychom mohli. Tak. Ukáž, uděláme sem takhle linku. Fuj, jsem se teďko tady zahřmělo. Takže uděláme zase oranžová a šedá. A šedá. Tak, uvidíme, jak to bude. Pojď sem. Takhle, pěkně. Cože, my to nemůžeme dát víc zádu. Můžeme, jak ji dám, že ne? Aha. Tam je ale ta zásuvka asi, nebo něco.
a ona mě tam nenechá to postavit přímo k té zdi. No to je pěkný, a to nechci jako mít vodský, abych tam měl takhle mezeru. No, ta, ukáž, tohle se dáme pryč. Víte co, tohle se taky prodám a hlavně dám si sem napřed podlahu a jak nějakou vidím. Tak dáme si sem tohle to bílý dřevo. Tohle bílý dřevo, myslím, že to je to samý, že jo? Akorát, že my sem dáme vlastně čistou tu podlahu. Tak, super. Tak, perfektní. A tady jsem dal blbou tu podlahu zase. Máme tady, myslím, že tu nejtmavší. Doufám, že jo. Jo. No, ne. Ne. Máme tady... tuhle. Taky ne. Tak, to musí být tadle teda. Jo, do třetice všeho dobrého. Tak, super. Ukáž, tebe zavřeme. Podlahu tady máme, dobrý. No a s tou linkou teda budeme muset něco vymyslet. Dáme tam prostě... Tak jo, takže tohle to by byla kuchyně. Nakonec jsem ji teda dovybavil i bez vás, protože ono najít vždycky něco je trvá hrozně dlouho, aspoň mě. Tak jsem sem dal jenom jednoduchou takhle kuchyňskou linku prostě, malý jídelní stůl se svíčkama. A tady dělat nic nebudu, teďko se vrhneme teda na koupelnu. A ukáž, mám tady někde vypínač, abychom si ho zapnuli, jop, super. A ukáž, ono to jako nevypadá špatně tohle s tom. Takovýhle dlaždice, akorát bohužel jsou strašně jetý. Je to jednoduchý teda, co uděláme. Podlahový krytiny, dáme podlahový dlaždice, dáme sem víceméně ty, co tady jsou, tyhle ty zelený, OK. Tak, pojď sem. Hned to prokoukne, super. Tak, nový dlaždice, hned to vypadá líp. No a nějaký ty obklady stěn zkusíme, škoda, že si nemůžeme vybrat nějaký barvy. Jiný, tyjo. Že to je prostě už jenom takhle daný. Ale zkusíme tyhle ty keramické dlaždice a to z toho důvodu, že ty jsem ještě snad nikdy nikde nedával. Takže jdeme na to. Udělám to, ukážeš, jak to bude vypadat, nebo že bychom udělali jenom jednu stěnu z těch keramických dlaždic. No, uvidíme. Takže jo, takže je to vydlaždičkovaný. A co jsem teda udělal, nechal jsem tu jednu stěnu zelenou s tím, že jsem tam dal nový zelený dlaždice. Tady to máme takovýhle kávový, béžový, nevím. No a koupíme sem akorát pračku, takže domácí spotřebiče. A nebo, počkej, bylo to? Jo, je tady, super. Tak. Co se děje? Proč mi nešla? A okay, zkusíme to ještě jednou. Aha, samozřejmě, není to otevřený. Tak, jo, počkej, to je na dřez, to není na pračku. A nebo taky tak, no. Tak, ukáž, koupelna. Dáme tam... Ty vanu jsem ještě nikdy nestavil, mi tak došlo. Tady to nechci, to je bílý, tohle je zelený, ale upravit barvu na tom nemůžu, takže tam dáme klasický umyvadlo jenom. Super, nainstalujeme to, perfektní. Tak, skvělý. Zasunout. Pojď sem, zašroubovat, výborně. Zašroubovat, tak a dáme to sendle. No tak. Tak, napojíme hagice, super, přišroubovat. A tohle z toho pár posledních věcí, umyvadlo je hotový a celá koupelna víceméně tímhle s tím bude taky hotová. A... Jop. Tak, koupelna je hotová, i když tyhle světla jsou tady hrozný, ty bych opravdu měl koupit nějaký jiný, tyjo. Ty jsou strašně jetý. Podíváme se... Jaké skříně, stoly... Stropní svítidla. Hele, dáme tam ty halogenky. Tak, dáme sem tři, to myslím, že bude stačit. A jeden takhle nad záchod. Super. A tady to prodáme. Tak, prodat, prodat, prodat. Super. A to stačí, myslím. Možná ne, ale budeme dělat, že o tom nevíme. Tak, tohle by bylo teda. Máme teda kuchyni s jídelnou.
taková funny oranžová, super. Tady bude ložnice, dáme sem nějakou postel. Dám sem jenom jednu postel, nic víc sem dávat nebudeme. Takže lůžka. A tohle dvoulůžko, tady to vypadá líp. Lůžkoviny, bílá, šedá, barevná, jo. Ukáž, jak by... to ne. Lila taky ne, bílá, šedá, anebo bílá, bílá, šedá. Tak, přece jenom je to pro naše tady blázny. Tak, je tu jedna ložnice. Ty zase to nějak začíná cukat. Tak, prober se. Prober se, počítači. A semhle dáme psací stůl. Jakej... Jo, tenhle proč ne? Dáme ten tmavej. Tak, koupíme, ukáž. Super. Koupíme, dáme ho sendle. Tak, sendle, dáme lampu. Takže svítidla. Kde máme svítidla? Stropní svítidla. A, to nechci. Tak, teď to bude pod lampy teda. Dáme sem jednu... Tuhle lampu. Proč ne? Super. Tak, to zapne. A dáme mu sem nějakou tu židli, takovouhle koženou, černou, jop. Perfektní. To bude stačit, to je prostě pracovna. A teď půjdeme tady dolů. No ty stěny vypadají opravdu hrozně. Ty možná by se to měli vymalovat, je to celý plesnivý. Tady je to v pohodě jako jo. Tady je to cihly, ale tady ta plíseň. A radši to snad ještě vymalujeme, ty jo. Barvy. Černá, koupit, ať máme něco černý, super. Tak jo, takže máme tady schodíšky vymalovaný. A kde jsou cihly, tam jsou prostě cihly, to už nechám. Ale máme tady teda černé stěny, super. Když jdeme dolů, tak světla jsem tady nechal ty, co tu byly, to tu bude stačit. Černé stěny, super, všude, jak se můžete podívat, je to vymalovaný všude. No a máme tady akorát tady ty... Tady těch pár místností, což znamená, že my sem akorát dáme toaletu, výborně. A máme tady teda kuchyni, koupelnu, toaletu, třeba tuhle stůl, tu jsme ještě neinstalovali. Tá, ukáž. Šroubky, super, nasadit, perfektozo, prkínka. A to jako všechno a máme dovednostní bod, výborně. Tak vylepšíme tohle z toho, máme udržbáře už vylepšený. Maximálně, co to jde. Tak perfektní. A víc tady víceméně dělat nemusíme. A tady tohle to taky nechám postele. A dáme jim se možná akorát nějakou tu kuchyňskou linku teda. To znamená v obchod. Kuchyně. Takovouhle pěknou dáme do bunkru. Tak, super. Dáme jim sem... Tuhle rohovu, vejde se za ty dveře, jo, asi se nevejde. Nevejde, škoda. Tak bychom se mohli dát tuhle stůj, jednoduchou. Jo, sedřezem takhle. A to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Tyhle zase dávat nějaký ten nábytek, tak super, tuhle stůj. Máme tady bench, což je tak nějak skoro černá. Super, dáme sem tuhle stůj linku. Perfektní. Dáme jim sem teda kuchyně, dáme jim sem ještě domácí spotřebiče, lednice, koupit, výborně, dáme sem tuhle ledničku. Tohle posuneme. Takhle to by šlo a jeden sporák dáme sem. A víceméně tímhle s tím... Ukáž. Nemáme tam ještě místo náhodou za tím? Tak si nejsem jistý, jestli je to přímo ke zdi nebo ne. Ale vypadá to, že to je až ke zdi. Super. No a tady to necháme. Nic tady s tím dělat víceméně nebudu. Ukaž vypínač, zapneme. Jo, světlo tady máme. Tak máme tady teda ložnici, máme tady koupelnu. A dáme jim sem tady na to přežití. A přežití. Dáme jim sem galoše. Super. Vybavíme tady a nejdou. Tak, budeme se zouvat před bunkrem. Dáme sem ty balíky, ne. Dáme sem, ukáž jedno to.
Řekl jsem balíky, ne? Jedno to jídlo. Jedno tohle jídlo. Jedno plynovou láhev. Takhle, super. Generátor, když tak, tyjo, ten by se sem mohli dát. Generátor, napájení. Generátor, který z nich, tyjo. Jako, ukážte, že bychom ho dali sem do kuchyně takhle. To by se mohli, tyjo. To by se mohli, on se sem vejde, super. Ukáž, takhle. Ještě ke zdi trošku, ještě ke zdi, ne. Tak, takhle to nejvíc vzhledu, co by to mohlo být. A co teda ten druhý generátor? Velká kráva, to se sem nevejde, už hádám. Jop, to se sem nevejde. A sem taky ne, vedle toho to dávat nebudu, sem se to nevejde, semhle se to nevejde. Tak, myslím, že tenhle generátor necháme jenom tady takhle, jak je jeden. Samozřejmě dáme sem pistoli. Dáme sem čepici. Dáme mu sem okurky. Dáme sem oříšky. A dáme sem polévku ve sklenici, super, ta bude pěkně hnusná, až se jednou otevře. Ukáž kanistr. A tak, po kanistru, co jsme tam měli? Nůž, jasný. A těstoviny to dáme sem dolů. Dáme tady samozřejmě pušku, tu si dáme, ukáž. Semhle jednu, plynovou masku. No. Tak, na poličku. Lékárničku, kdyby se náhodou něco stalo, tak ať se ošetříme a dáme sem, ukáž, plastový sud. Vždycky je zásoby s jídlem, dáme sem arašídový máslo. A dáme sem ještě jednu rejži k těstovinám. Tak, super. Kanál, ten si dáme tady ke koupelně. Super. A jednu brokovnici. Tady takhle k týhle z té pušce. Lopatu samozřejmě můžeme ji pověsit dát na zeď. Ne, ale dáme ji... Jo. Tak, dáme sem takhle reach. Přepínač máme, ukáž. Tohle. Rajčata. Ukáž. Tohle. Tak, super. Všechno jídlo víceméně od každého jedno. Já nevím, co ty lidi mají rádi. A doufám, že to pomůže té ceně tohoto baráku nahoru. A samozřejmě toaleťák. Ten tady nebude viset. Ten dáme jenom takhle a dáme mu sem zásobu toaleťáku. Tak, super. A jeden sem takhle třeba. Perfektní. Teďko bychom se mohli dát nějaký ty vody, zásobníky na vodu. Tak, ty dáme takhle dva sendle do kuchyně. A ukáž, jednu vodu dáme sem ještě. Super. A to by mohl být teda náš bunkr. A, tak, super, tyjo. Tak, ukáž, udělám si pár obrázků, perfektní. No a... Takhle to prodáme, tak uvidíme, kolik nám za to nabídnou. Zahájíme aukci. Zde není žádný gauč. Tyjo, no jo, na obývák jsme zapomněli, ale podívejte na to, už jsme v zisku 46 tisíc. Perfektní, tyjo. Tak, stálo nás to něco kolem 103 tisíc, tyjo. 104 tisíc skoro. 50 tisíc, pěkně. Vyjednávejte nabídku. A televizi, tyjo, bych chtěl. Chybí regály. Potřebujeme je na zásoby. Cože, jaký regály? Teď máš tady 4 regály, ty hňupe. A máš tady plno zásob. No, nevadí. Každopádně vyjednávejte nabídku. Profit 63 tisíc. Opravdu jo. No jo, my jsme vlastně... A jo, my jsme i prodali nějaký nábytek. Proto takto jo. Hezký, 63. Zkusíme ještě 8,5 vyjednávat. Doufám, že tu budeme v bezpečí. Tede, budete tady v bezpečí. Dej to sem, dalších 8 tisíc navíc, 72. Přijměte nabídku a peníze jsou doma. Tyjo, achievement, survivalist. Pěkně, přeživší. Tak, super, tohle z toho, kolik máme teda peněz.
Načky se. 171 tisíc. Tak to je super. A to máme pořád první kancelář malou. No nic ale. Tak jo, tohle to ukončíme teda. Jo, v té kanceláři jsme neudělali ještě tu koupelnu tady, jeji. Tu uděláme příště. Každopádně doufám, že se vám tato epizoda líbila. Pokud jo, dejte tomu palec nahoru. Pokud ještě neodebíráte, tak to napravte. No a než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a čau.